Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Nedostatek sebevědomí nelze skrýt. Zdravé sebevědomí je třeba získat. Zdravé sebevědomí je nezbytný klíč ke štěstí a k úspěšnému životu, který začíná v naší mysli. Proto neváhejte a přečtěte si náš článek, abyste se dozvěděli více. Odkaz najdete pod tímhle videem. Hezký den.